Já velice pozitivně vnímám to, že je takový zájem o celou záležitost vlastně vyznamenání, nevyznamenání, protože to ukazuje, že lidem není jedno, co se děje, že lidé vnímají rozdíl mezi pravdou a lží, že vnímají citlivě, co je otázka rovné páteře. Takže vlastně to, co se stalo, je velkou vzpruhou, protože vidíme, že opravdu ta společnost to vyznamenání autentické dává sama. A to je dobrá zpráva pro naši zemi. Rozhodně, já si myslím, že si musíme být schopni ze sebe udělat legraci, a to v podstatě při každé vhodné příležitosti, a jak svého strýce znám, tak on to umí dokonce i právě na témata tak závažná, jako je třeba věznění v koncentračním táboře. Já myslím, že to je dobře. Ne, to si nemyslím, ale nadešel čas, aby si lidé uvědomili, že opravdu je důležité, kdo je kam zvolený. Mnohdy před volbami slyším, že lidé říkají, je to jedno, já k volbám nepůjdu. Není to jedno. Je hrozně důležité, kdo je kam zvolený, nikdo nepadá z nebe a bylo by dobře si na to vzpomenout, až budeme před jakýmikoliv volbami znovu stát. Je to prezident, který vzešel z první přímé volby. To bylo autentické referendum, lidé se takto rozhodli, to je nespochybnitelné. No a uvidíme, až bude další volba, jak se lidé rozhodnou poté. Já si myslím, že každý tím, co děláme, neděláme, říkáme, neříkáme, jak se chováme, nechováme, dáváme výpověď především sami o sobě. Pro mě je ta výpověď jasná. Letošní 28. říjen bude, a už asi se do historie zapíše, bude poznamenán touto kauzou. A je to docela kuriozní věc, že byl vlastně pošpiněn lidmi, kteří tak bezostyšně lhali pod vlajkou s heslem Pravda zvítězí. To je docela kuriozní, ale rozhodně to by nemělo poškodit řadu lidí, kteří si vyznamenání zaslouží, právem ho dostanou. A myslím si, že ti, kdo se zúčastní té ceremonie, nebo ti, co se nezúčastní, by podle toho neměli být posuzováni. Protože jsou důvody, pro které je dobré nahrad jít, jsou důvody, pro které je dobré nahrad nejít. Já patřím mezi ty, kteří tam nepůjdou, ale opravdu si myslím, že je důležité si jasně říct, že to by nemělo být důvodem k nějakému rozlišování kategorie charakteru. Protože mnoho lidí, kteří to vyznamenání dostanou, si ho právem zaslouží a té naší úcty také si zaslouží. Je v tom dni celá řada bodů programu, kterých se pravděpodobně zúčastním. Jednak setkání na Vítkově, úctění těch, kteří položili život za naši svobodu. Pak vím, že Praha 6 organizuje setkání, kde jsem přislíbil účast. Pak je v Obecním domě koncert pro republiku. Pak je setkání na Staroměstském náměstí. Takže ten program bude bohatý, ale uvidíme, co ještě v těch dalších dnech, které zbývají, se narodí. Trému musím říct, že nemám, protože jsem už docela matadorem. Já už jsem před nejrůznějšími kamerami za ta léta strávil tolik času, že trému tedy ze studií opravdu nemám. A je to zase nová zkušenost, tady jsem zatím nikdy nebyl, takže ano, těším se.